Wow. Ku deviatke, ale postav sa ku deviatke. Ale nie s rukami, nie, len iba stoj. Naspäť behaj. Chodí, ale. Choď. Sám. Výborne. Výborne. Stoj pri deviatke, dobre? On je dobrý, stoj pri deviatke, výborne. Tak, Brian, come back. Andrew, come back. Go on your head, go back. Hele, hneď ku deviatke, dobre? Come on, Peter. Danny! Poď, hele. Hele, nesmie ťa tak obkličkovať. Danny. Brian, take a kick, Brian. Danny. Off the field, Danny. Off the field, Danny. Danny. Výborně. Dej Brianovi. Go, Brian. Dobré, výborně, ale. Výborně si můžeme. Ale půjde vědět, ale nebo chtějte, ale tak jsme zvěděli. What Maya's here. Oh, so you got another one. Okay. So take that. Asi Luky by měl jít dolů, ne? Defense, Peter! Out of the goal, Peter! Out of the goal! Perfektně si hrál Luky. Dobře, Rivenko. Get that, Peter, get that. Here you go, stop it. Nice, Peter, nice, Peter. Oh, tyhle jsou dobrý, tyhle bílí. Ale tam ty taky. Ano, celý tým mají dobrý ten bílej. Akorát čestka není. Dobré, dobré. Moc dobrá. Ale devítka a pětka tady jsou moc dobrý. Ale tady sedmička a čtyřka. Aha. Trojka jsou moc dobrý. No vidíš. Ele, pojď. Pojď tam, ele. Brian, come back, Brian, come back. To je taky dobrá. Tady toho nevím, toho jsem ještě asi neviděla hrát. Musím dívat.